bajką. Bandowe prawo wierni, ci zlati chłopcy zienną z powieści gladiatorów. Gladiator! Ani jsme nastoupili proti světoznámému klubu Juventusu Turín. Průběh utkání se pro nás vyvíjel velmi dobře. Kluci trošičku překvapili nás, všechny fanoušky, rodiče. Remíza asi zasloužená, takže 2-2. Asi jsme podlehli tomu optimismu velkému. Další utkání proti regionálnímu týmu v Rakousku. 2-2, kluci trošku chyby udělali, ale rodiče, my jsme spokojení, atmosféra je tu velmi výborná, prostředí trošičku takové domácké, vesnické. No a třetí utkání u Standard, co od kluku čekáme, 6-0, parádička, ta naše hra klasická, ta spartianská, trošičku to srdíčko tam hrálo. Takže, a vidíš někde slabinu jakoby zatím? Hele, slabinu vidím zatím v té podpoře těch rodičů. Paníčku, my jsme s tebou! Trošičku mohli víc ty kluky podpořit, trošičku se víc jako semknout, ale kluky hodnotím velmi optimisticky. Sparto, my tě nikdy neopustíme! Sparto, my tě nikdy neopustíme! Sparto, my tě nikdy neopustíme, ale chceme vítězství. Sparto, naše srdce bije pro tebe. Sparto, naše srdce bije pro tebe. Sparto, naše srdce bije pro tebe, tak to vždycky zůstane. Sparto, ty jsi pro nás stejně nejlepší. Sparto, ty jsi pro nás stejně nejlepší. Sparto, ty jsi pro nás stejně nejlepší, proto my tě milujeme. Má nejtěžší tým byl asi Juventus z Austrii, ale Austria byla důležitější. A jak se ti hrálo proti Juventusu? Proti Juventusu, no tak stejně. A teďka budete hrát s kým? Budeme hrát s Laskem a máme velký šance na bolo. Jestli chceme jít dále, musíme vyhrát, no a kluku samozřejmě všichni věříme, že? Já jsem nic neslyšel.
Fortune and everything goes well then. I thank you all.
pak zpět do Peru noře. Motivou, protože ta se nám fakt povedla a byla škoda, že jsem prohrál na ten zápas. No, hrát s Juventusem, že jsme neprohráli, ale mohli jsme když tak vyhrát, no, ale měli jsme více šancí a byli jsme lepší.